jak vám chutná mistrovské pivo? Dneska obzvlášť chutná, protože ten zápas jsme chtěli zvládnout, zvládli jsme ho a proto je tady taková oslava. Já doufám, že si to všichni užijeme, nejenom my jako hráči, realizační tým, ale zejména fanoušci a doufám, že Plzeň dneska nebude spát. Jaké to je oslavit titul před svými fanoušky? Je to asi to nejhezčí, protože kdybychom to slavili někde jinde, nebylo by to takhle krásný a já jsem rád, že jsme to zvládli tady, když to jaro se nám moc nepovedlo. Byly tam nějaký zápasy, které jsme nezvládli, ale už jsme mistři a to, co bylo, bylo a my se musíme dívat dopředu a já si to chci užít dneska. Můžete si právě z toho jara vzít nějaké ponaučení do budoucna, aby se to neopakovalo? Tak ono do budoucna, kdybychom vedli příští rok sezonu o 14 bodů, tak asi bychom si to vzali jako ponaučení, ale ta sezona byla vyrovnaná, zejména to jaro, každý mohl ztratit a říkám, ta liga se vyrovnává a uvidíme příští rok, jaký to bude, takže říkám, liga je hrozně těžká a já jsem rád, že jsme to letos zvládli a ještě k tím postupem do Ligy mistrů. Je tento titul pro vás o něco cennější tím, že Sparta Slavia obrovsky nakupovali přes léto, že vy jste byli takový outsider třetí vzadu? Ono, já myslím, že cennější to je v tom ohledu, že jsme postoupili do základní fáze Ligy mistrů a o to je to cennější, to, že Sparta Slavia nakupovala, to si myslím, že nás tady moc nezajímalo a byli jsme trošku ústraní, ale jsem rád, že jsme zvládli ten podzim a že ten bodový náskok jsme měli takový, že jsme to teďka zvládli a uhráli to. Romane, je to pátý titul pro Plzeň za posledních 8 let. Jak dlouho to ještě může pokračovat, tato éra? Těžko říct, já doufám, že ještě bude pokračovat, protože my jsme namlcaní a já si to chci užít, protože může to být poslední titul a každý titul si chci užít na 100% a tenhle si užiju taky. Díky za rozhovor. Díky moc.